Blahis, druhá branka v extralize, po druhý proti Karlovým Varům, tak rýsuje se nám tady nějaký oblíbený soupeř Ondřeje Bláhy. Oblíbený, asi jo, dá se říct, že jo, takže já jsem rád, že mi to tam zase opět padlo po dlouhé době a jsem hlavně rád za 3 body, ty jsou důležitější teď mnohem. Jak to obecně vnímáš ty, protože pro tebe je to první extraligová sezona, v loni v Ústí nad Labem si těch gólů nasázel v základní části 13, hrál jsi tam i přeslovky tady, trochu si tvrdit, máš spíš defenzivní roli, tak jaký to pro tebe je se přeorientovat? Je to těžký, ale já prostě beru každou roli v týmu a v Ústí jsem měl jinou roli, tady mám prostě jinou roli, já jsem strašně vděčný, že jsem tu šanci tady dostal a snažím se odvádět prostě 100% výkony a to, že to tam padne, tak je krásný a jsem za to strašně rád. Gól asi o to důležitější, že Vary, když se dostali do kontaktu na 2-1, tak troufnu si tvrdit, že chvílema měli více hry a možná to i smrdilo vyrovnáním. Tohle byla velká pojistka, takový uklidnění. Já upřímně, ať už jsem hrál v Mladežníkách nebo v Ústí, já prostě nemám rád skoro 2-1 do třetí třetiny, takže ten kámen spadnul a strašně se nám ulevilo všem, si myslím. Jak bys tu gólovou situaci popsal? Ono to, ten puk tam vypadával docela dlouho. Já jsem to ještě neviděl teda, ale myslím si, že to tam se štěstím tak nějak 3 odrazama ke mně jako vypadlo a já už jsem měl nějakou tu lehčí práci, no. Trochu to splňuje takový ty základní poučky trenérů, střílíte od modrý, choďte do brány, ten hokej pak vypadá hrozně jednoduše. Je to o tom, že jste do té brány třeba chodili dneska víc než v těch zápasech, kdy se nedařilo ty góly dávat? Já si myslím, že hlavně tohle nám v minulých zápasech strašně chybělo a pořád si to říkáme, aby jsme do té brány chodili a chybí nám ty špinavý góly a myslím si, že tady to byl jeden z těch špinavějších, že se to tam fakt odrazilo mě do prázdní brány. V čem spočívá ta nevyrovnanost výkonů, kdy přijede Olomouc, týmy prostě z přední části tabulky, vy tady proti ním předvedete skvělý hokej, 60 minut, dobrý pohyb, všechno do brány a pak třeba hrajete, řeknu, s těma Budějovicema, zase se to nedaří. Dneska proti Varům úplně jiný zápas. Proč to takhle kolísá? To je těžká otázka. Já si myslím, že prostě každý tým má nějaký slabší zápas a my jsme si ho vybrali prostě proti Budějovicím a věřím tomu, že tady to byl poslední takovejhle zápas a že půjdeme teď jenom nahoru. Výhra ještě asi o to důležitější, že celkově hrajete 4 zápasy doma, ten 4. vás čeká ve čtvrtek s Pardubicema. Asi si řekněme upřímně, tady to chtělo sbírat body, vy už jste jich 6 ztratili, tak o to důležitější jsou ty dnešní 3. Jsou strašně důležitý, s tím souhlasím a teďko nás čekají Pardubice a to je výborný soupeř, jsou nahoře, takže my prostě musíme hrát dobře a pokusit se urvat nějaký body. Jak dlouho po příchodu do kabiny jste se zajímali, jak hrál Litvínov? Upřímně, já na to nějak nekoukáme, my se soustředíme prostě na náš výkon a my jsme teď urvali 3 body a to je pro nás teď důležitější. Jak hraje ostatní, se pak podíváme, ale teď jsme na to rozhodně nekoukali. Mě šlo spíš o to, že před dneškem už se tam trochu otevírala propast mezi vámi, vy Litvínov, Budějovice jste tam tak jako plus minus mezi sebou a už to... Ta vyrovnaná tabulka už prostě nevypadala tak vyrovnaně i s tím posledním místem, respektive s tou poslední trojicí. Tak to je dar hokeje tady to a my prostě musíme zápas od zápasu a my nemůžeme koukat, jak hrajou ostatní. My musíme prostě koukat, jak hrajeme my a soustředit se na náš výkon a sbírat body.